Stopped at 1:17. There was a long sheer of bright light, then a series of low concussions. I think it's October, but I can't be sure. I haven't kept a calendar for years. Each day is more gray than the one before. It is cold, and growing colder, as the world slowly dies. No animals have survived, and all the crops are long gone. Soon all the trees in the world will fall. Yeah.
Když já mám hrozný hlad. Ale fakt mám hlad. Teď jsem se zrovna obětovala tady. A půjdem tady čekat. Nevím, jestli ona z těch určitě myslíte, že jsme úplně blbí, ale ono, to je pravda. Tak jo, tak jdeme. Ale ne, ono to je Zjistíme, jestli někoho potkáme cestou na trojku, nebo já fakt ne. Ale už tamhle by další skupina, ještě dali. Co je to cíl? Jo. Jo, pojď do toho. Do toho zvládneš. Tam ještě vysypal všechny ostatní černé. Co? Docela dobrý. Taky. Ten život je těžký. Nej to tak hnusný, tyjo. Akorát to jsou červy. Ale... That you settled down, that you found a girl in your married night. That your dreams came true. Yes, you can feel it. Zkuste trošku uvažovat asi. Myslíš, že bychom vám řekli, kde jste a ne kam máte dojít? No já nevím. To bylo trošku divný, ne? No trošku jo, to je to. No tak asi to bude naopak, takže to bude jak? No, že to tam, kam máme dojít. No, tak super. Ještě nějakou informaci potřebujete? Dobrý. Tak je to všechno teda. Jo. Tak zdar. You, I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I'll remember you say. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory.
three days. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I'll remember you say. Sometimes it lasts in love. Tak to stalo minusem. Ne? Dal to dobře tam. Nejsou blbý. Cože? Že jsi tady zase hlavní roli. No, tak elektrika to je moje. To? Každý, ale. A tím bude jsou dvakrát víc než ty tvoje. Pokud máte funkční periferii, mobilní telefon, GSM. No, u mě nic funkčního není teda. Start mise číslo AX0015B. Přenos tajný. What the noise is all about? Do you really think that swing is here to stay for Mr. Crosby? On the downbeat. On the downbeat. Dobrý den, tady u telefonu Vojta, zdravím všechny posluchače. Já bych rád zahrál písničku Cesta pro všechny z našeho skautského střediska, který se mimochodem jmenuje stejně jako vaše rádio, Blaník. Za to, že celou noc, respektive celé dvě noci nespali a tvrdě pracovali. Za tu píli odesíláme tedy Ales Country rádia písničku, tak doufám, že se bude líbit. Mějte se hezky, nashledanou. Dobře, díky. Vrazíte po hlavní a půjdete na Litvínov. Na Litvínov! Přesně tak, za rádiem. Po hlavní směr Litvínov. To si užijte v Lubenci. Tou cestu. Ano. A rozloučil se s váma se všema. Rýbych se dávno. Zdar. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak dají sněhy, ty zanech, ty slíby a dají víc síly. Čau Vojto, čau Vojto. Na dně víc dávat. Zdar. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, nutí přestat se zbytečně ptát, jestli se blíží cíli, jak zbývá víry, kam zvou spodidla, co pod mě nelžou. Snad souvám zpátky a plít vám řádky, co zvou, že už mi doma neotevřou.
rozloučil jsem se s váma. Nebo jít s proudem. Rozloučil jsem se s váma. Na lusknutí prstů se začít. Rozloučil jsem se s váma se všema. Hned smá. Mít svůj chodník slávek. Před sebou davy a přes trůcená záda být součástí stát, ale zpívat a hrát, kotníky líbat a stát na křídlech všech slavíků a vlastně už za zvyku přestat se zbytečně ptát, jestli se blíží k cíli. Kolik zbývá spoditla, co pod mě byl šou. Zda couvám zpátky a plítvám zátky, co zvou, že už mi doma neotevřou. Hey!